Tak, já jsem přemýšlel, jak dneska začneme a začal bych možná trošku nečekaně. Protože Petr Ton se nedávno rozloučil se svojí kariérou a někde jsem četl, že Petr vlastně žádnou rozlučku neměl. A my tady máme dva největší machry na rozlučky. No, jasně, Petr jasně. Švancara a Vláďa Šmicer. Ty měli fantastický rozlučky. Petře, je to tak, ty jsi neměl rozlučku? Žádku. Neměl. Mrzí tě to? A chtěl bys mít? S tebou? Ty bys mít pořádat. Pojďme, pomůžem tomu, ne? No, jo, tak máme tady kytary. U, umí někdo na kytaru, nebo? Ne, já neumím. Neumíš? Bohužel. Taky jsem. Já umím. Ty neumíš na kytaru? Neumím. Taky a můžu dělat, že umím. <laughs> Ty umíš <laughs> na kytaru? <laughs> že bys si zahrál? Já umím hrát na nervy. Tak, já ne... tak máme tam něco, nějakou muziku, že bychom tam dali nějakou rozlučkovou. Jestli, tam něco. Jo, no, A pojďme. <laughs> standing ovation. Ve svoje, pojďme. <laughs> Děkuji. No, to je dobrý, ne? Moje mládí, jo. No. Tohle se vždycky hraje na hokej. No, Spartě ne, vždycky gola Sparta ne. Vždycky Sparta gól? No, no, no. Jo. Tak, akorát tomu dáme. To nevím. Půl. <laughs> to nevím. Já se můžu hezky, dát. Hezky. nějaký. Děkuju. Já je, tak... Na Spartě tohle hra, když no? dají gula, že? Ale šampáňo tady jedno mám. Je, do... je dobrý, no. Tak to dostal no, možná víc, než Já si pání. to... Ne, tak ta písnička je z doby, kdy se narodil, takže... <laughs> možná si to nech na Děkou večer, na, na, doma, no. na oslavu. Tak co tomu říkáš? Ne, máme skleničky, jsou tady plný Velký překvapení pro mě a ho, hrozně mi to potěšilo. tak ještě dáme přídavek, jo, pojďte. Petr Ton! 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 Tak já myslím, že takhle přesně vypadají velké rozlučky v českém prostředí. Nevypadají, ale... Tak vy jste to měli, vy dva jste to měli jinak, ale... Na Prahu dobrý, no. Na Prahu jak se ti to líbilo, Jirko? Co? To skoro jak Eliáš, to no, A on ještě něco budeš mít, asi ne. 400 ligových gólů, ty si myslím, že ještě něco bude, ne? Co jako bude? No, všechno je možný, jako uvidíme, jak, jak to jak, musí jak být to něco, bude, Musí být něco, musí, no. musí jste to tady v Praze nějak vymyslet, no. ty vole. Jsi nejlepší střed z historii Sparty, z jestli se napletu, no. musím si překlal Jirku Zelenku. No. Ne, nebyl jsi to naše, nebo můj kamarád, takže jako, <laughs> mi to mrzelo. Ale... Vypadalo to blbě, těch mých 62 a pak 400, ty vole. jo. <laughs> to bychom tady nedali u stolu dohromady, ty, jako.